Tak ahoj Toulavci, autobus nás tady vyložil v Třebenicích a my se teď vydáme podle a já vám to řeknu až dole. Tak jsme pod Srabskou přehradou a půjdeme tady podle Vltavy směr Praha po Zeleném až do Štěchovic. Je to kolem 8 km. Máme krásný podzimní den. Tak proč ho nevyužít? Startujeme. Je 10:33. Na téhle cestě leží hodně starých tramských osad. Vzpomínky na osadu jsou moc hezké, ale v současné době trampové se změnily v chataře. Tak jsme se zbavili zaparkovaných aut a chatiček a konečně jdeme podle vody po cestě, kam auta nemůžou. Jenčí, pojď holem. Pojď za mnou. Thank you.
Máme s sebou nové prkénko. Tohle to byl obal na karimatku. Je to lehké, pružné a ku podivu odolné. Bude jenom na hrubo, protože přijde přidat. A dneska vás určitě nepřekvapíme trhaným masem, ale ta příloha nejenže je výborná, ale budete koukat. Máme něco málo vody. Překvapení. Ovesné vlčky. Pozupujeme, jak to pěkně bubla. Lehce povaříme, aby nasákli vodu, aby přebytečná voda se vypařila. Bude to dobrý, prohřejeme. Můžu vás ujistit, že už jsme si to dělali a je to doopravdy výborný. Můžete zkusit. Necháme jenom prohřát. Přidáme do toho tu cibuli. No a to má. Tak to vlovci, obě se poved. Nemá to chybu. A jak vidíte, restaurace, 4 hvězdičky, možná 5, stojí to za to. Viděli jste náš oběd, můžu říct, že přidat malinko ovesných vloček, ale ani to ne, tak je to prostě tak pro 3-4 lidi. Jsme oba dva hodně nadspaní. Teď bude káva, k tomu bude sladká tečka. Máme trubičky ke kávě. A na závěr, co jiného, nežli ovocné pyré. No pak budeme pokračovat. Ta kávička je hotová. Cesta je to moc hezká. Až na ty chatičky. Zkrátka trampové nejsou. Jsou chataři. Ale ta krajina za to nemůže. A těch, nevím, 8 kilometrů. Je kouzelný takový krásný podzimní den, jako je dneska. Jde na protější straně řeky, jsou oblíbené vyhlídky.
kvůli tomuhle úseku sem rádi chodím. V tomhle úseku, kde chybí zábradlí, je buď řetěz, anebo takovýhle krásný nerezový lano. Někde tady nahoře je vyhlídka máj, ale o tu není vidět. Jsme v osadě Ztracenka. Loučíme se se Ztracenkou a její mravenčí skálou.
tato velmi výrazná červená značka značí, že tady byla původní turistická cesta a byla značená červeně. Tohle to je přečerpávací hydroelektrárna, samotná přehrada se začala stavět někdy v roce 1938 nebo 1939. Tohle to jsou právě trubky, momentálně hučejí, takže asi pracují. Nahoře je nádrž a v době vytížení do špiček vyrábí elektřinu. Tahle elektrárna. A tady se s váma touhle rozloučíme. Máme to asi kilometr do Štěchovic.